Ahoj, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl našeho retroherního pořadu CBN's Corner, který uvádím společně s Honzou Mudrákem. Ahoj. A dneska tady máme navíc hosta Petra Svobodu. Zdravím, fanoušky i kluky. Čau. Ahoj, ahoj. Jsme tady proto, abychom si dneska řekli něco o Petrově tvorbě České adventury. Tak, my jsme minulý díl jsme věnovali takovému přehledu rychlýmu zásadních adventur 90. let. A Petr tam má hodně záseků, bych řekl, na pažbě. Takže probereme trochu tu historii, probereme taky Petrovu aktuální tvorbu a doufám, že ze svých vzpomínek vydoluje nějaký zajímavý historky. Tak kde začít? Úplně u té první hry, což byl Polda 2? No, první hra nebyl Polda 2, jako tu, kterou jsem dělal já. První hra byla Test inteligence. To bylo ještě, když jsem byl v 6. třídě. Ale to nechci úplně říkat, to není úplně adventura. Ale první hra, kterou já jsem udělal, byla real-timeová strategie Mutarium. Aha. Dělal jsem ji s jedním kolegou, který emigroval do Kanady. A on se těsně po revoluci sem dostal zpátky a šli jsme spolu na pivo. A on právě mi říkal, že je grafik a já jsem mu říkal, že jsem programátor a strašně chci dělat hry. A tak jsme to nějak dali dohromady a vytvořili jsme tuhle tu real-timeovou strategii Mutarium. Já jsem dokonce za ním letěl do Kanady, tam jsme spolupracovali na tom. On pak zase přiletěl sem do Čech a zdárně jsme to dokončili. A právě díky Mutariu jsem se dostal i do Zima Software, protože to byla první hra, kterou jsem jim nabídl. Aby ji distribuovali, tak oni ji distribuovali a v zápětí mi potom nabídli, abych dělal na tom Poldově. Takže kanadsko-česká koprodukce. Ano, přesně tak. Mutarium, jak to vlastně dopadlo? To bylo taková to bylo období ještě po paranoje? Asi jo, ne? To bylo tak jako paralelně, že to paralelně. Bylo, možná jsme i byli o něco dřív, jo, ale už si to úplně nevybavuju. Takže jako bylo to o tom, že my jsme chtěli prostě udělat hru a moc to komerčně samozřejmě nedopadlo, jo, protože v té době zkrátka dlouho jsme to vyvíjeli, ale zase to byla dobrá zkušenost pro mě, protože napsat engine pro real-timeovou strategii je samozřejmě daleko složitější, než napsat engine pro adventuru. A to vyšlo jakoby přímo nějaká boxová verze, mělo to v krabici velkou? Ano, přesně jo, tak. No, dokonce jsme k tomu dávali i tričko, ještě v té době to bylo zvykem, takže tak, no. Dokonce si vzpomínám, že jsme dělali i síťovou verzi a Zima už to strašně chtěl vydávat, tlačil na pilu, tak jsme vlastně dali vylisovat CDčka a já jsem ještě na disketu, na 3,5 disketu tenkrát dodělával tu síťovou verzi a pak jsme ji tam ještě přidávali do té krabice. Takže vlastně jde to hrát i po sítě. Ano, přesně tak. No. Dobrý, takže to vlastně to byla tvoje prvotina a Polda, první díl, ten tě teda minul? První díl mě minul, to dělali nějaký tři kluci, tři studenti, kteří to dělali jako společný projekt a právě to nabídli tomu Martinovi, aby to distribuoval. A on právě vymyslel ten geniální nápad, že bude dubbing dělat Luděk Sobota. No ale potom u toho druhého dílu už to dělat nechtěli, protože z toho byli unavený z toho vývoje a tak Martin prostě oslovil mě. Takže tady máme Poldu 2, jak bys ho zařadil v rámci té série Poldu? No, jako kvalitativně, myslím. Kvalitativně, no byla to samozřejmě v té době celkem slušná hra, dneska už je to horší, ale co se mi líbí na tom, na té dvojce, je ten příběh, který vlastně vymyslel můj spolužák Honza Kvasnička a tam šlo o to, že ten Polda se dostal do nějakého městečka klonů a to scénáristovi dává právě strašně dobrou příležitost k tomu, aby se tam vymýšlel kraviny typu, že tam je Hitler, jo, který teda pak byl problematický a to je jedno, že tam může být Napoleon, že se tam vlastně můžeš vymyslet, co chceš jakoby, a ta postava tam může být živá, takže v tomhle tom byl ten scénář jako skvělej. No. Miloš Zeman. A proč byl ten Hitler tady, jsme u toho problematický? No protože my, když jsme to vydali na ty mobilní platformy, tak oni časem se potom ozvali, že jako Hitler to jako, že to je špatně prostě. Dokonce mě volali normálně z iOSu, z Ameriky mi volali, jestli jako náhodou nejsem nacista. Tak jsem mi musel jako, fakt nekecám, asi měsíc složitě vysvětlovat, že nejsem nacista, že si z Hitlera děláme prostě srandu. A bylo to docela strašný, jo. Takže to pak byl problém, jako nakonec nám to teda uznali, že dobrý, že to tam může zůstat, ale nesmí to být v Německu a ve Švýcarsku. Takže to bylo až u těch mobilních verzí, když to vyšlo na počítač, tak to bylo v pohodě. Tak to bylo v pohodě, v té době to nikdo neřešil, že jo. Dneska je to takový, všechno prostě, musí být všechno korektní a no. Ale jak ta hra třeba vznikala, jak dlouho tehdy, 99. to bylo, viď? Jak dlouho tehdy jako adventura vznikala?
No ale my jsme na tom začali pracovat někdy, počítám, koncem roku, prosinec. A já nevím, v říjnu jsme to měli hotový už, jako, takže to šlo docela rychle, protože Martin tlačil na to, aby jsme to vydávali na vánoční trhy, protože ty samozřejmě byly vždycky jako nejlepší, vždycky se to nejlíp prodávalo ty hry, takže za ten rok jsme to udělali. Jedinou výjimkou byl Polda 4, který jsme teda dělali rok a půl, protože ten byl malinko rozsáhlejší, než to ostatní. A jako v jak velkém týmu jste to dělali? Říkal jsi tak, že byl tam programátor, teda ty? Pak tam byl grafik Dan Falta, pak tam byl muzikant Roman Džupinka a zvukař zároveň, a to je všechno, jasně, jako, jasně, tam jsme neměli. Takže ve třech. Ve třech, no. Plus pak dubbing, co dělali. No. Jo, a vlastně u dvojky byl ještě Karel Matějka tenkrát, jo, takže jo. Ten pomáhal Danovi s tou dvojkou, ale pak u trojky to už dělal Dan úplně sám. Tak Karel Matějka byl snad u všech českých herců, co existuje, jako, ne, trošku nadsázky. Zaspomíná ten dubbing, ten samozřejmě provází celou sérii Polda. Jak jste spolupracovalo s hercema? Ale jak s kterýma? Některý prostě byli úplně úžasný. U některých bylo vidět, že to prostě dělá jenom pro peníze. Přišli, odmluvili to, odešli. Občas nás třeba i někdo zkritizoval, ale málo kdo. Ale třeba na Luďka Sobotu já vzpomínám strašně rád, protože to je hrozně inteligentní člověk. A on vždycky, když se prostě vypne mikrofon, jo, tak on je úplně jako najednou jiný. On prostě ze sebe dělá před tím mikrofonem blbce a pak se vypne mikrofon a on je úplně normální člověk. A hrozně dobře se s ním povídá, protože vždycky, když třeba to přerušíme na chvilku ten dubbing, že on už si potřeba odpočinout a jdeme tam někam na dvorek, tak on vypráví a jako je to super, no, s ním se fakt dobře spolupracuje. A s kým se ještě hrozně dobře spolupracuje, tak to je Bohdan Tuma, to je takovej strašný srandista, takže toho mám taky hrozně rád. A Labus? Labus je strašně hodný člověk, který taky ví, vždycky, když mu zavolám, okamžitě o co jde, a je to takový, řekl bych, hrozně hodný chlap, který je prostě hodný. Jako nečekal bych to u takového člověka, v podstatě u celebrity český, že bude takhle vstřícný a takhle hodný. To říkají hodně, že i skromný, že prostě je v pohodě, že se dá s ním domluvit na čemkoliv. No. Mě vždycky zajímalo u toho dubbingu, spousta těch adventur starých měla českých, měla problém v tom, že to ty herci četli, tam nebyla jako vůbec žádná režie. Jo? No. A jako jakým způsobem jste vedli, jakým způsobem jste se snažili dotlačit k tomu, aby opravdu hráli tu roli? No, já jsem mimo jiné se zabývám i amatérským divadlem, hraju amatérské divadlo, dělám amatérský dubbing a tudíž k tomu mám trošku jako blíž. To znamená, že já jsem se snažil prostě, protože ten scénář mám samozřejmě v hlavě, tak jsem se snažil ty herce režírovat, jakoby, že? A snad si myslím, že jsem třeba u té šestky to docela i povedlo, takže tak. Viděl jsi seriál dubbing? Viděl jsem seriál dubbing. A co na něj říkáš? No, pěkný to je, moc pěkný, hlavně ta scéna s tím, jak on se jmenuje, s tím známým dabérem, jak se tam počural, snad tom, to byl bombastický, jako jo, moc jsem líbil. No. Ale nějaký vaše zákulisní informace, předpokládám, že vám se tam asi nikdo nepočural, ale nějaký takový ty perličky z natáčení, z vývoje, že se třeba, když se vám opravdu teklo do bod, že jste myslí, že už se na to vykašlete a necháte to prostě bejt? Ale to čeče, to se mi nikdy nestalo. My jsme vždycky toho Poldu dělali, jakože mě to bavilo prostě a nikdy se nestalo, že by byl nějaký jako zásadní problém. Fakt ne, jako vždycky to šlo prostě dobře a jako bez problémů. Musím se to teda zaklepat k té sedmičce, ale nebyl tam nikdy žádný jako zásek, nikdy nic problematický. No, já myslím, kdyby tam něco bylo, tak nám to ani neřekne. Jako, co se s tebou já bych vám to i řekl, jo, třeba u Dreamlandu jsem měl problémy, ale u toho Poldy nikdy prostě, jo. No, k tomu Dreamlandu se ještě dostaneme, ale tak projedeme toho Poldu. Určitě. Podílu. Dvojka ještě něco, nebo jdeme na trojku? Můžeme jít na trojku. Trojka, toho... čtyřka za mě jsou asi nejlepší díly. Teda, za mě teda taky. No. Já jsem je teda, musím říct, já jsem se k ním vrátil díky těm mobilním verzím. Mm-hmm. Protože mě se u toho, jestli se dobře pamatuju, u počítačové verze to nebylo ta nápověda, ale u té tabletové, že když jsem vyslovně nikde nevěděl, pamatuju si, že prsty k sobě, v tu chvíli mi vyskočilo okno s nápovědou a já jsem se chytnul a já jsem dál, protože v dnešní době toho času člověk má strašně málo. Jo, jo. A jako prostě bádat vysloveně nějaký puzzle. Já když ta hra je vysloveně těžká, tak já ji dneska prostě nehraju. Taky odstrčím a prostě hrát něco jiného, protože ten výběr je obrovský. Tady mi to ohromně pomohlo, že jsem si opravdu podíval a označilo mi to místo. Tam byly dvě varianty. Buď to mi to řeklo ten, co mám udělat, anebo mi to jenom ukázalo na ten předmět. Takže já jsem si dal tu jednoduchou nápovědu. A čuklo mi to jasně, když musím tohleto, že jo. A už jsem jel dál a díky tomu jsem se k tomu vrátil a strašně mi to chytlo, protože to prostě běželo lineárně a prošel jsem to docela rychle. No tam totiž u té, je to pravda, co říká, že ta dnešní doba je jiná a že my se právě snažíme udělat i ten příběh jednodušší. Tohle byla právě jedna z věcí, která si myslím, že tomu hodně pomohla.
Ale u té šestky tam jsme to zase až moc přehnali, jo. Tam už je to jako moc jednoduchý a na to už si zase lidi stěžovali právě. Mm-hmm. Takže u té sedmičky to chceme zase udělat malinko složitější, ale ne tak, jako byla dvojka a trojka, která byla podle mě extrémně složitá. Mm-hmm. Měli jste tam i takový ty dead-endy, jak se říká, my jsme na to vzpomínali před týdnem v dílu, že spousta těch adventur v té době v 90. letech vlastně měla situace, kdy ty si prostě někde prošel, použil si nějaký předmět a tím si vlastně ztratil možnost vyřešit potom jako klíčovou věc a vlastně si musel loadovat starou pozici, jo? Ne, já jsem to, tohleto, ono to většinou tomu říkají dead-endy, ale většinou je to chyba programátora tohleto, protože ty bys se měl jako snažit samozřejmě, aby ta hra byla z každého místa dohratelná. Ale někdy se může prostě stát, že na něco zapomeneš, jo. No. A já si myslím, že v těch poldech nic takového není, ale třeba mě někdo vyvede z omylu, jo. Ale je to chyba, byla by to chyba programátora. Mm. Nebylo by to jako záměrně udělané. Mm. No, takže když my jsme řekli oba dva, trojka, čtyřka nejlepší, jsi trošku jako zvednul obočí, jsem si všiml. Ne, já čtyřku miluji, pro mě je čtyřka taky nejoblíbenější. No. Trojka úplně ne, tam ten příběh je pěkný, ale není to úplně to moje ta srdeční záležitost, ale čtyřka je dobrá, hlavně protože jsem k tomu napsal námět. Takže prostě jako ta se mi líbí nejvíc. Já mám rád cestování časem a tlačil jsem na ty scénáristy, aby tam to cestování časem dali. A ta čtyřka mě prostě. Já jsem totiž můžu rovnou k té čtyřce říct, že já jsem k ní vlastně původně měl psát scénář celý. Ale pak jsme s Danem Faltou řešili, protože Martin Zima do té čtyřky chtěl jakoby dávat jakoby víc peněz. A my jsme s Danem řešili, kam tu hru posuneme. No a vymysleli jsme to, že to uděláme ve 3D, protože to v té době bylo hrozně moderní. A já na to, abych napsal 3D engine, jsem potřeboval víc času. To znamená, že jsem vlastně ten scénář musel nechat být, přenechal jsem ho svým kolegům, který psali trojku, ale napsal jsem k tomu kompletní námět. Jo? Takže proto se mi to asi i hodně líbí jako nejvíc. A to jste furt dělali ve třech lidech? To už bylo víc lidí, tam jsem byl teda já jako programátor sám, pak tam byl Dan Falta jako hlavní grafik a pak tam byly asi další ještě čtyři 3D grafici, kteří nám s tím pomáhli. Takže tam toho už bylo víc, protože ono je to rozsáhlejší a bylo toho víc. Já teda, když jsme tady vzpomenuli ten příběh, jak oni ty náměty, jak říkáš, byly dost jako bláznivý a jako šílený a over the top bych řekl, jako že jste se potřebovali furt trumfovat jako postupem času. A z tohohle pohledu zase klidně vzpomenu ještě v rychlosti tu jedničku, která byla jako dost jako ukotvená v realitě, vlastně byla situovaná do českých reálí. To bylo taky jako mělo něco do sebe. No to určitě, ta Česká republika je tam skvělá, protože to lidi mají rádi a my právě teďka v té sedmičce chceme vrátit poldu do České republiky. To znamená, že velká část toho poldu 7 se právě bude odhrávat v České republice. Hmm. No, co třeba ještě na Pankráce bychom se mohli zeptat? Jak jste jako pracovali s tou postavou? Vy jste ho změnili z policajta potom na soukromý očko? Ano. No, byl to nápad právě scenáristy pro Poldu 3, že by možná nebylo špatný, kdyby on mohl být soukromý detektiv. Tak to tam do toho dali, Zima to odsouhlasil a pak jsme to tam už nějak nechali, no, člověče. Jako vím, že občas lidi píšou, že by chtěli, aby jsme se vrátili zpátky k tomu, že by byl policajt, ale nějak furt to soukromý očko nám tam sedí víc, protože vyslat nějakého běžného policajta někam prostě do Hollywoodu vyšetřovat takovýhle případ je takový divný, že jo. Tak ono vyslat tam českýho detektiva. No, ještě takovýho, jako Pankrát. Ale furt je to podle mě tak jako zkousnutelnější než ten klasický policajt, no. Nevím, jako možná ho časem vrátíme, třeba když by se dělala i nějaký další díl, jakože zatím ty lidi to vypadá, že o to mají zájem, tak možná bychom ho mohli zase z něho udělat klasického českého policajta. No. Myslím, že by to zvolé tričko, Polda Evolution, jak no, tam prostě krásně vidět, jak se postupně času vypracovalo. Ano, přesně tak, tady už máme Poldu i ze sedmičky právě, to už jsme tam udělali, takže je to pěkný, jak se mi to líbí. No. A byl tam vysloveně nějaký, zase určitě mi to neřekneš, ale nějaký zásek prostě pro vás při tom vývoji té čtyřky, něco, nebo i toho třetího dílu, když jsme to takhle spojili dohromady, na čem jste si fakt jako vystekali, že prostě furt do kolečka vám něco nešlo, určitě něco taky to musí být. Nebo nějaký nápady, který jste museli vyhodit? Přesně tak, no. Nápadů se vyhazuje spousta, to je jako tak 80% nápadů se vyhodí, vůbec se nepoužije, protože si řekneš, tak to by mohlo být dobrý, a pak se za 5 minut si řekne, já té krávy na to nebudu dávat. Takže jako takovejhle věcí tam je docela dost. No u té čtyřky samozřejmě já jsem se vystekal na tom 3D engineu, protože jsem to v té době neuměl ještě, takže jsem musel hodně číst prostě lineární algebru, musel jsem se hodně učit matematiku zpátky. A na tom jsem se vyřádil hodně, ale mě to bavilo. Mě prostě tyhle jako věci zajímají.
mám rád matematiku, mám rád prostě lineární algebru, takže vztekal jsem se u toho, dokonce jsem měl doma vyskládaný klávesnice a vždycky, když mě to fakt jako štvalo, tak jsem jednu rozmátil a pak jsem si vzal novou, ale jako to je takový, tomu říkám takový běžný vývoj, tomu říkám, to jako není nic, co bych označil jako problém, to bylo prostě součástí vývoje. No tak asi postupíme, 5, 6, už tady máme, viď, Česku. Česku tady máme. Tam se to zase dostalo dál, jak jsi říkal, ta 6 byla už taková, skoro bych řekl, megalomanská. To bych ani neřekl, člověče, my jsme ji vždycky dělali tak jako s ohledem na to, aby jsme ji stihli nějak za ten rok a půl vyrobit. U té 5 akorát byl, člověče, problém v tom, že my jsme vlastně dělali 3 verze téhle hry, jo, protože já jsem přesvědčil Martina Zimu, aby mi dal jakoby toho Poldu 5 celého na starost a založili jsme studio herní v Ústí nad Labem, kde žiju, a začali jsme tam tu 5 tvořit už plně ve 3D, ale potom mi něco ruplo v bedně, jsem byl mladý, ještě blbej, a řekl jsem si, že už nechci být v Čechách a odjel jsem do Austrálie a dal jsem vedení tohohle z toho projektu mýmu kamarádovi, ale on to bohužel úplně jakoby nezvládal. To znamená, že Martin Zima to prostě potom ukončil, dokonce mi volal do té Austrálie, jestli se nechci vrátit, že by to potřeboval, že a nechtěl jsem se vrátit. A pak jsem se ale teda vrátil a on zase rozjel ještě jeden ten projekt toho Poldy 5, ale tam jsme se zase nějak nepohodli s animátorem, takže to taky nějak úplně skončilo. A potom až v zápětí se rozhodl, že udělá 5 a to už je ta 5, kterou známe. To znamená, že u té 5 vlastně byl jediný problém, že jsme měli jakoby 3 pokusy a až na potřetí to vyšlo. A jak moc odlišný byly ty první dva? Jako od toho, co jsme my mohli hrát? Je to úplně jiný hry? Jak to myslíš teďka první? No, jako říkáš, 3 pokusy, začali jste, měli jste stejný plán, nebo to byla úplně jiná hra, kterou jste vyvíjeli po druhý a po třetí jinou? Ta hra, která byla ta první, tak ta byla úplně odlišná, ta byla ve 3D, udělaná plně ve 3D, to znamená, že se tam pohyboval postavičkou, takže ta byla úplně jiná. Byl tam příběh z nějakého nacistického Německa. A ta druhá verze byla stejný příběh z nacistického Německa, ale už to byla taková klasická adventura, jenom s polygonovými postavičkama a s předrenderovanýma pozadíma. Takže to bylo takhle, to bylo, ten příběh byl stejný v těchto dvou verzích a v té třetí verzi pak už byl i jiný příběh. Tak to díky bohu, to byste tomu Apple nemohli zase udělat nacistický. No právě, to už bych nemohl vědět, to už by mě zabili na tom iOSu. Jako, no. To je zajímavý, veď? A ty verze byly třeba v nějaký jako v nějakým prototypu? Hratelný verze, nějaká beta verze? Měli jsme prototyp té první verze, ten už je někde ztracený v propadlišti herních dějin, ale ten druhý prototyp dokonce ještě někde máme, jo, takže tam si můžu i pustit a zahrát si to, teda v úvozovkách zahrát samozřejmě. No, rok 2014, 6. díl. 6. díl je opravdu už čistě moje záležitost, protože já jsem se do jisté míry, co se týče her, nuděl, protože já mám fakt rád vývoj her, tak jsem prostě předělával ty hry na ty mobilní telefony a ukázalo se, že lidi o to mají pořád zájem, že se to celkem dobře prodávalo a já jsem prostě říkal, já chci ještě zkusit Poldu 6 a chci do toho jít. Martin Zima už do toho jít nechtěl, takže mi poskytnul licenci na toho Poldu. Já jsem sehnal peníze od jednoho svého kolegy, se kterým jsem spolupracoval, od Mirka Papeže z Centaur Production. Já jsem zaplatil půlku, on zaplatil půlku a pustili jsme se do toho. Takže to je opravdu takový můj srdeční díl. Chtěli jsme se vrátit ke kořenům toho Poldy, to znamená stará dobrá 2D grafika a starý dobrý bláznivý příběh. To znamená, že jsme tu vážnost zase jakoby posunuli zpátky do těch šílených věcí, co v té 6 dělá. Můžu se to třeba na prodej? Máš jako povědomí, třeba, jestli se o tom vůbec může mluvit? Prodeje jsou celkem slušný. Celý série, myslím. Jako celý série, ježiš, tak to vůbec. Se to prodalo třeba? To asi dost, no, to budou jako ty jedničky třeba 5000? No to i víc, jako to i víc, no. Myslím si, že třeba Poldy 4 se určitě kolem 20 000 prodalo, jako jo, takže si myslím, že celkově to bude někde okolo 100 000 určitě už, jakoby za celou tu historii toho týhletý série. A u šestky je to trošku slabší v tom, že my jsme tu hru vlastně vydali, strašně dobře se prodávala, bylo opravdu zájem o to, fakt paráda, takže se nám vrátily náklady, ale potom vyšel crack na tu verzi a ty prodeje šly úplně, jako, úplně dolů. To prostě bylo opravdu ze dne na den, já nevím, že se prodalo třeba 100 kusů denně a po cracku se prodalo třeba 2. Přitom to nebyla jakoby hra, která by stala 2000, že jo? No právě, no. Člověk prostě. Jako...
No, to byla taková doba, prostě to se ještě vrátilo. Dneska už si myslím, že by to tak špatný nebylo. No jako uvidíme, ale ono zase není tak jako dávno, 2014, no, jo. Zase jako, nemyslím, no uvidíme, jak to bude s toho Poldou. Já jsem právě teďka rád, že ten nový Polda je na Hiditu a že ty lidi si vlastně předplácejí toho, jasně, což jasně. Jakoby do jistý míry eliminuje to pirátství. A ty jsi mluvil o tom, že jsi vlastně se věnoval předělávkám her na mobilní telefony, nebo na platformy na Android. Jo, nebo na Apple, je to těžký tak jakoby hru převíst? Třeba bych si řekl, já nevím, chci si zahrát jo, třeba nějakou hru, jako třeba adventuru, třeba Monkey Island nebo něco prostě na telefonu. Je to jakoby hodně náročné tu hru přeportovat, nebo to prostě jako je, že se upraví pár nějakých drobností, nějaký rozlišení někde a mám hru? Ty máš jakoby, já jsem si napsal vlastně engine na to, protože to prostě mám rád. Jasně. A ty máš vlastně základ napsaný toho engineu v nějakým C++, a to je 90% stejný. A pak tenhle základ vemeš a jakoby přeložíš ho pro tu jinou platformu a napíšeš k tomu nějakou menší vrstvu, která vlastně komunikuje s tím operačním systémem Android. Takže není to tak těžký. Ze začátku akorát u Androidu byl hrozně velký problém, že jim to furt padalo, furt jim to nefungovalo, jo. Takže u toho jsem ztratil jako hodně nervů, furt jsem to musel restartovat, to prostředí. Bylo to šílený. A u iOSu zase už tenkrát byl šílený problém s různýma certifikátama, že jsi musel prostě mít 20 různých certifikátů na to. A dneska už je to lepší, protože dneska už to mají do jistý míry automaticky, ale v té době, kdy jsem to dělal, tak tohle bylo docela porot. Jako. Já si pamatuju, že možná to je i ten důvod, že na Androidovýho Poldu já jsem kupoval snad za 99 Kč no. A na iOSu to bylo snad 249, no, nebo byl nějaký rozdíl ceně. My jsme to prostě, protože s tím Poldou na ten iOS jsme začali, protože v té době, kdy my jsme začínali dělat Poldu na iOS, tak ten Android nebyl zdaleka tak populární. Jo. Tenkrát se prostě mluvilo o smartfonech, hlavně jakoby v souvislosti s Applem. Jo. A pak až teprve přišel ten Android a já jsem si říkal, já nevím, jestli ten Android vůbec mám jako dělat, jo, protože tam prostě se bude pirátit šíleně, ale nakonec jsem strašně rád, že jsem to udělal, protože na toho Androidu se to prodá jako 5x, 6x víc než na iOSu. Jo. No tak to byla minulost a ty teď máš čerstvě ukončenou crowdfundingovou kampaň, úspěšně, gratulujeme oba. Děkuju. Těšíme se na tu sedmičku, takže nějak to krátce shrň, co chystáš, kdy to bude hotový, jak to bude jiný od těch posledních dílů. Polda sedmička vznikala poměrně problematicky, protože jsem na ní nedokázal sehnat peníze a přiznám se, že se mi to úplně nechtělo platit ze svého, protože ta investice je poměrně dlouhodobější, než se to vrátí, tak to chvilku trvá. A proto jsem scháněl ty peníze všude možně. Byli jsme dokonce domluveni tady s Čeňkem, že to zainvestuje, nakonec toho sešlo. Scháněl jsem dalších pár prostě nějakých investorů a bohužel se to nepovedlo. A jednou jsem byl na rozhovoru v jednom nejmenovaném magazínu herním a tam mě říkali, ať zkusím ten crowdfunding. A já jsem mu říkal, hele, já tomu moc nevěřím, Češi si jako nezaplatí nic dopředu, nevěřím tomu prostě. A on říkal, zkus to, nebuď blbej. A zkusil jsem to a funguje to prostě naprosto neuvěřitelně. A jsem rád, že ty lidi, že z nich jde taková pozitivní energie, že prostě jsem z toho fakt úplně nadšenej. A já jsem to tam dával jeden večer, někdy v 17:30 jsem to zveřejnil a šel jsem s kolegama na pivo, na Mariáš. A říkal jsem si, hele, to bude chvilku trvat, než se to rozjede, dáme karty a pokecáme. A ono najednou to začalo jet prostě šíleným tempem a teď v té hospodě přibývaly ty prachy, jo, a oni se mi smáli, takhle se vydělávají prachy. Ale prostě já jsem byl úplně nadšený z toho, že ty lidi takhle rychle to vzali a ještě ten večer jsme to slavili, samozřejmě, takže si asi dovedete představit, jak to dopadlo. No, to je hezký mejdan. Takže konec příštího roku? Konec příštího roku to určitě bude hotový, ta sedmička, počítám říjen, listopad, aby jsme právě mohli zase víc s tím Poldou na vánoční trh, aby si to lidi mohli třeba koupit pod stromeček. No ono právě, když jsme se bavili u Lubora v Lipnici nad tím, že by se vás nějakým způsobem podpořil při tom, při tom vývoji, tak jsem si to trošku přesval k hudbě válku, musím říct. Já jsem říkal, hele, to bude stát pár set tisíc a hra bude na světě. No ve finále, když mi pak Petr rozkryl ty karty a říkal mi, kolik stojí grafika, kolik stojí tamhle to, tak tam to naskakovalo, až jsem se dostal na nějakou částku, že mi to přišlo neúnosný, jak jsem zkoušel i, vlastně jsem to řešil tenkrát s Tukanem, že prostě pro skore CDčko, že by se ta hra, co by to obnášelo a podobně. No ve finále jsem zjistil, že to je prostě monkey business, navíc jsme v tu chvíli otevírali muzeum, takže jsem ty finance potřeboval směrovat někam jinam. A takže to nedopadlo, nicméně se na to strašně těším, na sedmičku jako na Poldu. No, to jsi řekl hezky, hry jsou monkey business, což nás krásně přivádí k dalšímu projektu, který určitě musíme zmínit, a to je Dreamland. Dreamland, ano. To byla v podstatě hra, kterou já jsem
protože jsme, jak jsme udělali to Mutarium, tak to nebyl moc velký komerční úspěch. Nicméně něco se prodalo. A v té době jsem měl švagra, který mě přivedl na myšlenku, že bychom mohli spolu udělat hru. Takže jsme se do toho pustili, ale já jsem během v průběhu toho vývoje nějak měl nějaký problémy, takže se to prostě potom strašně zkomplikovalo. Ale ta hra vznikla a bohužel to nebyl zas až takový úspěch, jak jsme očekávali, a bylo to daný hlavně podle mě i tou cenou, kterou jsme nasadili. Že byla příliš vysoká a ty lidi to nevzali, i když novináři to strašně opěvovali a strašně se jim to líbilo. Dokonce jsme byli i v Americe se pokoušet to prodávat na nějakých herních výstavách, ale bohužel bez úspěchu, takže ta hra jako víceméně zapadla. No to bylo strašně ambiciozní. Tak já jsem někde čet, že to snad stálo jako přes 10 milionů. No to stálo, no. Protože my jsme tam měli, já nevím, asi 120 pozadí, jo. Měli jsme to rozdělený právě na dvě sekce. Jedna byla malovaná, to dělal Karel Kupic, který teď mimochodem pracuje na Poldovi 6 i 7. A ta druhá sekce byla jakoby ve virtuální realitě, tak to bylo renderovaný a stálo to strašný ranec. My jsme hlavně prostě neměli zkušenosti pořádně s tou 3D grafikou tenkrát. Takže jsme se dohadovali i s nějakýma filmovými studiema, který nám pak ty pozadí dělali, no strašných peněz se v tomu. Tak on celkově ten obsah, to vyšlo na 4 CDčkách? Na třech CDčkách. Já si pamatuju, že tenkrát jsem to viděl v Gamepage, že to hodnotit, jakože má být nějaký mega projekt český prostě a obrovský halo kolem toho bylo, tak jsem se na to strašně těšil. Hra myslím, že stála 790 Kč. Víc právě, že stála asi 15 stovek. Tak já jsem ji kupoval teda už za 790 Kč potom. A teda mě to bavilo, trošku mi to přišlo obtížnější, ale jsme se před natáčením o tom, že já osobně bych to bez návodu teda nedohrál. Potřeboval jsem pár káčánů pro návod a za mě ta virtuální realita, taková ta renderovaná část, mi tam přišla i zbytečná, že mi by možná stačilo ta původní malovaný to pozadí a to, že to byl takový přídavek, který si myslím, že spousta lidí ani neocenila potom. Jo. A myslím, že i z finančního hlediska to bylo to nejdražší na tom. Bylo to nejdražší. Ale já teďka teda, sice teďka pracuji na Poldovi, ale občas ve volných chvílích převádím ten Dreamland právě na ty mobilní telefony. Takže třeba se prostě dočkáme toho, že ten Dreamland vyjde i na mobilních telefonech, kde by zas mohl být o něco jednodušší, protože tam budou vidět ty aktivní místa a chtěl bych to malinko zjednodušit. No, uvidíme, teď se chci soustředit na Poldu sebou. Ale Polda není jediný tvůj projekt, nebo minimálně v hlavě nosíš ano. Ještě další, máš velký plány herní, tak to věc. Tam jde o to, že my jsme vlastně tu sedmičku koncipovali tak, že to bude bláznivý příběh, budou tam ty šílenosti, prostě, na který jsme u Pankráce zvyklí, ale lidi dost často píšou, že se jim nejvíc líbil Polda 4, který měl takovej temný příběh prostě o cestování časem. A já bych prostě nosím v hlavě takový nápad, že bych prostě chtěl udělat hru, adventuru, která bude právě temnější, bude se tam cestovat časem a bude to malinko takovej návrat k tomu Poldovi 4, ale ten příběh nebude o něm, bude to úplně něco jiného. A prostě bychom chtěli dělat tam ty časové paradoxy, kdy se třeba něco změní v minulosti a tím pádem se tím ovlivní budoucnost a on pak to musí nějak řešit. Takže takovýhle projekt nosím v hlavě a doufám, že to vyjde. No, prostě. A to by byl spin-off nebo úplně jako jiný od Poldy, jako nový IPčko? Nový IPčko by to bylo úplně. No. Tam bych chtěl úplně vybudovat prostě nějakou novou značku, která by... Nový charakter. Prostě uvidíme, snad se to povede, jako moc rád bych, protože ten střeštěný humor je věc, která mě teda baví. Ale právě ty temnější adventury mě baví jako víc, takže bych tak trošku chtěl možná navazovat na nějakou tradici, kterou tady měl Posel smrti a trošku prostě z toho něco, uvidíme, jak to dopadne. No. Mám to v hlavě, moc rád bych to chtěl zkusit udělat. Takže kdyby uspěla Polda sedmička, tak ano, to by byl další krok. Takže všichni přihazujte, kupujte, objednávejte, prostě Polda sedmička musí uspět, aby byl Dreamland na mobilní telefony a tady další skvělá hra. Protože těch temných českých adventur vlastně jako moc není, že jo, ono vlastně bylo jenom pár, ty s tím většinou jsou humorný nebo jako takový vtipný, těch temných vysloveně mnoho není, no. No, asi se už blížíme konci, ale mě ještě zajímá jedna věc, teď trošku, řekněme stranou Petr Svoboda vývojář, mě zajímá Petr Svoboda hráč. Zaprvé mě zajímalo teda, jako jaký jiný starý hry si hrál nejradši a pak mě zajímalo při vývoji toho Poldu, jestli jste se něčím inspirovali, jestli si hrál zahraniční adventury, ty nejslavnější.
Jasně, miluju adventury. Moje v podstatě nejoblíbenější adventura, kterou jsem kdy hrál, byl Full Throttle od LucasArtsu, úplně zbožňuju. A teďka nedávno vyšla remake, tak jsem si ho koupil, zahrál a úplně jsem se prostě vařil v tom, jak to bylo tenkrát skvělý. Úplně jsem byl nadšenej z toho. No pak jsem hrál samozřejmě takové ty klasické věci od série jako King's Quest, jo. Ty jejich věci Police Quest, jo. Dick, třeba jestli vám něco říká, taky perfektní hra. A pak jsem hodně pařil takové ty další adventury, které v té době vycházely jako Sam & Max. Takže jsem určitě hrál adventury, ale mojí oblíbenou hrou je taky Mafie, která hodně baví, ta se mi moc líbí, těším se i na ten remake. A pak z těch novějších hrozně miluju Assassin's Creed. Celou sérii mám strašně rád, už ta jednička mě hrozně bavila. Teď ta poslední Odyssea, to jsem fakt dohrál celý a úplně jsem z toho byl odvařený, to mě fakt hrozně bavilo. No já jsem z Assassinu byl trošku zklamený, já jsem si kvůli tomu koupil PS3, strašně jsem se na to těšil a já mám vždycky takový nějaký systém, jsem si kupoval většinou nějaký hře. A ten Assassin's Creed, jako chvilku jsem to hrál, ale co mě na tom strašně štvalo, že já bohužel toho času nemám jakoby tolik, abych si k tomu sednul a pařil to, než to dohraju. Jasně. Takže já vždycky hraju, pak třeba měsíc nehraju dostat se zpátky do toho děje a naučit se to ovládat a tohle, tak mi to prostě trošičku jakoby trvalo. Jo. Ale jinak docela mě překvapilo si s tím Full Throttlem, protože Full Throttle, Grim Fandango a takovýhle hry moc lidí jako nezná. Jo. No. Protože to jsou úplně dokonalý gamesy. No. Full Throttle je pro mě jako nejlepší hra, kterou já jsem osobně kdy hrál. Je to sice kratší, ale ta grafika a ty dialogy, to je prostě bomba. Já to miluju, tuto. A já jsem dokonce ještě jsem zapomněl na jednu, na Day of the Tentacle, Maniac Mansion. To byla hra, na který já jsem vyrost. A dokonce jsem v té době, protože mě zajímalo, jak ty hry fungují, tak jsem si jako disassembloval, díval jsem se, jak funguje. A vlastně z téhle hry jsem potom dostával spoustu nápadů, jak to programovat. Takže to bylo pro mě taková v podstatě i inspirace v té době. Možná i to cestování časem jste v Poldovi pak zúročili, ne? Tam byly ty tři roviny, mezi kterými, když něco byla v minulosti, tak se to pak... Je to vlastně pravda, že na základě téhle hry možná i vzniknul ten Polda 4, člověče. No ale ještě, co já bych se teda chtěl zeptat, protože zbožňuju Guku. Guka jednička vlastně tam si nebyl, byl si až na dvojce. V jakém směru jsi spolupracoval na tom vývoji té Guky 2? Guka 2 byla jedna z prvních her, která vznikla na engineu CPL 3D, na kterým já jsem spolupracoval s Honzou Hlouškem. Oni mě tenkrát najali, abych vlastně položil základy tohoto engineu, protože já jsem měl zkušenosti z té Poldy 4, kde jsem to 3Dčko udělal a oni ještě ty zkušenosti neměli, tak mě prostě poprosili, jestli bych jim s tím nepomohl. A já jsem položil základy tohoto engineu a Honza Hloušek, výborný programátor, s tím potom pokračoval a rozvinul to do té podoby, na který pak vznikaly hry jako Guka 2, Memento Mori, Ferda Mravenec, tyhle ty věci všechny. Takže já jsem vlastně stál u zrovna tohohle engineu a pak jsem hodně Čendovi pomáhal už spíš s matematikou a s nějakými optimalizacemi, protože mezi námi byla taková malinká jako rivalita, protože jsme byli oba, řeknu to zcela neskromně, celkem dobrý. A ono potom ta rivalita mezi těma lidma, jako já to udělám takhle a takhle, tak to bylo taky trošku jako, že jsme se tak trošku dohadovali furt, no. Ale dělal jsem na tomhletom engineu a prostě položil jsem základy tohohle engineu, no, na téhle hře. Tak jo, asi moc děkujeme Péťovi za to, že jsi se zastavil. Rád, díky za pozvání, určitě. Přejeme ti pernej rok. Díky. Hlavně s dobrým happy endem. Určitě, díky. A těšíme se na tu sedmičku, případně na ten další projekt. Super, já se taky moc těším, kucí, díky za pozvání. Jenom bych chtěl ještě moc poděkovat fanouškům za tu skvělou podporu, kterou nám dali do té sedmičky. Moc si toho vážím, jsem rád, že prostě takovouhle podporu máme a budu se fakt snažit vás nesklamat a udělat tu hru co nejlíp, jako mám. No a za týden se uvidíme zase v klasickém dílu. Mějte se, čau. Mějte se krásně. Ahoj. Čau.